Pojďte sem, chlapi. Pojď. Jasně. No tak, no. Toho, pojď sem. Fajn, pro dnešek to stačí. Zítra nás čeká zápas, takže si odpočiňte. A pamatujte, saka a kravaty, jinak domů. Clyde. Pane Cruzi, váš výkon na mě udělal dojem. Ale pořád to nestačí. Chybí vám 80 line a 500 kliků. Opusťte tělocvičnu. Díky, Clyde. Pánové, naschle zítra. Já za něj kliky udělám. Řekl jste, že jsme tým. Jeden za všechny, všichni za jedno. Když vyhraje jeden, vyhrajeme všichni, ne? Já se přidám. A ty lajny beru taky. Nenechám ho v tom. Clyde, počítej. Zavolej, až budu hotový.